hit like a train. I ran out of words, I got nothing to say. Everything hurts, and I know love leads to pain. But memories serve our sweetest refrain. The waves came tumbling down as you float away. I'm reaching for you to tell me how my life goes on with you gone. I suppose I'll sink like a stone if you leave me now. Oh, the storms will roll, easy come, hard go, then life goes on. I miss the flames, the heated reserve. Oh, I remember the way that you put me first. What a heart-wrenching shame. But you'll never know, just like tears in the rain. A constant gray in the clouds. When I hear your name, I think of love. So tell me how my life goes on with you gone. I suppose I sink like a stone if you leave me now. Oh, the storms will roll, easy come, hard go, then life. Setting down, I am so afraid. I need you now to tell me how my life goes on with you gone. I suppose I'll sing like a stone if you leave me now. Oh, the storms will roll, easy come, then life goes on. Easy come, hard go, then life goes on. I'm a half-read story, I was fine on the shelf. Why did you take me down, as if I needed your help? No prior warning, no one to catch when I fell. Now that you're not around, I'm not doing so well. Do I look like a monster? Underneath all my skin, I wanna cut all this open till I'm feeling something. Now I'm tracing the cracks so I can let the light in. I'm in love with the ghost of you. Better luck next year. There's nothing left here. But am I constantly searching, feeling unsettled, living in hell, pretending it's heaven? Tak ahoj, já vás konečně po dvou dnech mýho natáčení nebo krátkých videí vás vítám u nového vlogu. Tenhle vlog bude takový kulízecí, možná pro někoho nezáživnej, ale kulízecí vlog ještě
nebyl nikdy, tak se o něho tentokrát pokusím, ale nebude to nic extrémního, to se bát nemusíte. Zítra jdu paní kadeřnici, tak se strašně moc těším. Tuhle hrůzu bych chtěla asi nějak takhle zarovnat. Pravit aj za ušima, protože jako můj výtvor. Tak potom strašně se mi líbí, když si seženu třeba tu židlo, tak bych chtěla si ty vlasy takhle jako nějak, jako asi zkrátit trošku, takhle nějak prostě dozadu. Jo, mně by se to prostě strašně líbilo. Kurňa, takhle jako třeba dozadu to nosit, jo, mně by se to strašně líbilo, tohle jako takhle zkrácený, nebo takhle. Tohle teda asi taky půjde dopryč. Tohle půjde asi taky dobře, že to je taky můj výtvor. Takže uvidíme, co paní kadeřnice vymyslí. Fakt nevím, jenom jí řeknu tyhle moje názory a uvidíme, jak se s ním popere. Já jí věřím, je to paní šikovná, takže určitě to bude v pohodě. Jinak už vidíte asi náznak rýmy, mám červený pod nosem, což u chronické rýmy nemývám, protože chronickou rýmu už mám dobrý 3, možná i 4 roky. Takže asi známka nachlazení, ale zatím vůbec nic vážného. Tak 21. Máme oslavu u taťku, vlastně slavilo se moje a jeho narozeniny. Tak se těším a něco vám natočím. Zítra spolu půjdeme k paní kadeřnici a možná posléze si koupím podle toho, jak to bude vypadat, nějakou barvu a možná to trochu oživíme. Tak ahoj, já vás zdravím, u dalšího dne vynatáčím tenhle vlog. Právě máme pondělí, tedy 15.1.2024 a já jsem byla u kadeřnice a jsem s tím velmi spokojená. Ahoj, já vás vítám u dalšího a asi i posledního dne, kdy budu natáčet tento vlog. Jsem právě v Olomouci, jdu za kamarádkou. Je dost zima, proto mám čepici a i šálu. Tuhle šálu se vlastně dostala k Vánocům. Je zelená, tak se musím pospíšit. Dobrý. Tuhle šálu jsem dostala k Vánocům od mé vlastní mamky, teda od Jarušky. A je fakt bezva, je dost teplá. Takže když si omotám krk, tak mi fakt není zima. Což je super. Nyní stojím na červené, už je zelená. Takže to je super, že to tak rychle vyšlo, že červená, zelená, šup. Ani jsem nestihla postřehnout oranžovou. Takže palec nahoru. Natočíme si dneska pejsky, Meginku a Moniska. Možná vám blejsknu a i Leonku, to je kočička. Ale to je úplně asi... I když ona je manekin, ona, jako ona se ráda fotí, ale musí mít na to prostě tu správnou náladu. Musí být nálada. Známe aj my. No. A jinak ještě nevím, co vám budu vlastně točit, ale vymyslím něco, protože tohle video zatím není úplně moc o ničem. Žádný úplně
prostě fantasy věci, na co se by se dalo dívat, se nestaly v tomhle videu, vlogu, takže to musíme napravit. A doufám, že teda tohle video vyjde asi zítra. Mělo teda už vyjít dneska, ale vyjde zítra, protože v tom vlogu je totální nuda a... Figured it out, I figured it out from black and white, seconds and hours. Tak my jsme se teďka rozhodli, že upečeme koláč. Tak se jdeme podívat. Takže a budeme potřebovat polohrubou mouku, kokos, cukr, hladkou mouku, mlíko, prášek, kypřící prášek a dvě vejce. Tak buchtu už máme upečenou a tímhle bych se chtěla rozloučit. V tomhle vlogu viděli jsme, jak umývám nádobí, jak si napouštím vanu. Upekli jsme spolu buchtu, vyjeli jsme pejsky, takže si myslím, že bylo toho docela dost. Ten vlog, co vychází vždycky v pondělí, úterý, má být kratší a potom, co vlastně vychází pátek, sobota, tak má být delší, takže jsme to splnili. Tak se mějte hezky, ahoj!